Vítám vás na našem videu. Dneska máme tady texto Star Dropu. Co tady, takže to bude takový 10-15 minutový video. Zítra vydám dalších 100 Star Dropů. A asi to moc komentovat nebudu. A prostě bude takový... Doufám, že vám to nebude vadit, jako že... Aha. Doufám, že to nebude vadit, když to bude takhle jako furt, že nebudu to asi to stříhat, protože no, možná to stříhnu jako třeba když tam padne pina, tak nebo legendary a tak. Zatím mě tady padají celkem kajdy a no, tak tohle teda jsem fakt potřeboval, akorát vůbec. Takže pokud se vám tohle video bude líbit, tak samozřejmě zanechte like a odběr. A zítra bude vlastně takové stejné video, ale na jinakším účtě. Takže já zase nechci, aby tohle video mělo třeba jako 5 minut. Takže se asi tak proč ne, ne. Další epic. Nice, bas. Pin na baze. Aspoň jeden legendary, jako jsme na svém hlavním účtě, takže spray. To byl super rare, myslím. Dobrý. Aspoň ten mythic, jak tady padají, a ne rarity. Že on ten už legendary z toho Star Dropu, už to vlastně neto, skončilo. On teď by se mě to hodilo. Epic. Ok, jako proč ne, další. Jo, tady. Pojď, něco dobrýho. A aspoň hyperchart, ne. Škoda, že nám to nepadl nějaký dobrý skin. RR. Super RR, tak ještě aspoň nějaký mythic. Ty vogo, jsem to... Tak co? OK, to nevím teda, jaký, já jsem Angela teda zatím žádný jako gadgety nevím, jak jako vlastně jsou ty gadgety. Další, to je celkem hle, dobrý jako. Ne, ty vogo, nějaký skin. No, tak pojďme. Nice. No, jako na to, že to byl mythic a spray, to je celkem prdný. Možná všechny tři účty dáme do jako jednoho videa možná. Další mythic. Vypadá celkem dobrý, jako. Jako, když moc ne, no, nevím. Pajerikona tam z toho mythicu nebyla úplně nejlepší. Co si budem. Nemůžu vlastně nějakou z mythicu padnout tady skin, takže... Další. Jo, pojď, nějaký dobrý skin. Na Greje, to je tenhle. No tak jako aspoň něco, jako proč ne. Aspoň tak. Jako už podle mě tak 4 nebo 5 mythiků jsme tady měli. Důvod. Což je dobrý. A dvě legendárky zatím. A to jsme podle mě tak v půlce, i když možná jsme jako míň, třeba teďka u 40. třeba. Takže teoreticky by tam mohly padnout zase třeba aspoň jedna legendárka, třeba 3 mythiky. Super rare. Tak, něco už třeba další epic aspoň. Ty vogo, ale třetí legendárka, to je hodně dobrý. Ne, ale další, ta, no to zrovna úplně nechci, jako, ale třetí legendárka asi OK, no jako. Jsem nečekal na Leon určitě. A ten jako nějaký skin ještě lepší třeba by mohl být. Než za 29 gemů na toho Greje. Tak co, něco ještě něco. Nebo aspoň ty super rarity, když už. Mythic. Jo, pojď nějaký dobrý skin. Na Macy to zrovna nepotřebuji. Protože já mám vlastně z Bravl pásu. A tak hele, tak jako asi proč ne, jako do sbírky se to hodí ty skiny, to jako ne, že ne. Ještě aspoň jeden nějaký skin nebo pin.
Tak, třeba na, no, na mapě se snažím všechny piny, nebo skoro. Tam mám ty mecha piny, no, jasně. A ten je mecha piny zabagovaný, ale to je tak asi jedno. Epic. No a je další 500 token doublery. To bude mít okolo 2000, bych řekl. Další. No, ale on, i když to padá, nice. Jako, OK, je to epický, no, takže asi proč ne. Podle mě jsme už třeba u 75 nebo 65. Jako starter boost, škoda, že se to vpravo nahoře neukazuje, ale reálně jako zatím je to celkem dobrý, bych řekl. Že to jako to bude super a padl mě tam naštvaný na lolu, myslím. No za těch 50 kolinů z těch hrerek se taky hodí jako. Vidík? A zase komu se to bude chtít počítat, tak zase můžete napsat třeba epiky, mytiky a legendárky, kolik mě padlo. Protože podle mě mytiku mám třeba tady fakt už třeba 7, jako. To si typl. A legendárky mi už 3 jsem zatím měl. Ještě epic. Tak je to mythic. Škoda, ale tam, ale 500 kreditů to jako jo, to beru, to beru. OK, teď je to další. Hele, možná to ještě ten jeden účet asi dám. A další účet, tak ten bude asi až zítra. Zase místo Fortniteu Red vs Blue. To zkusím vydávat jako každý den jedno video třeba. Ne dvě, ale třeba nemusí to být jako jako třeba jako, nevím, jako Mythic. Že to nemusí být jako Fortnite. Ty vogoho. Dobrý, dobrý, ale to je jedno. Prostě budu se snažit každý den vydávat videa, pokud to nějak už nebudu třeba pryč. Super rare, ok, ale zatím mám tady padly jako mythic a dvě epiky, jako to mám určitě. Jo, tak aspoň jako celkově v tomhle videu to můžete spočítat klidně, jestli by se vám chtělo. Mythiky, legendary a epiky. Jenom zatím padá celkem velký part jako. Okej. Klikám dvouma prstama. Rare. Super rare. Nice. Taky legendary, aspoň dva třeba. Aspoň dva legendary. Toho, ale mě tím celkem kajdy nám tady padají. Taky, koukaj, aspoň tak. Super. Tak co, nějaká legendárka už. Epic. Okej. Okay. Pojď. Mythic nebo legendárka. Nice. Okej. Okay. No, to zrovna úplně nejlepší, ale aspoň že nám padla Mythic. Rare. Ty vogo, ale fakt hodně rare. Co nám tady padá? Barrel spray nám padl. Ale pojďme podle mě třeba u 40. star dropu. Takže rare další. Ale doufám, že vás to baví. Jo, aspoň že to komentuju, co se vlastně sám divím. Že to takhle jako celkem komentuju, že se to dá jako komentovat. Já se divím. Mythic. No, jako dobrý, no, jako to je region, nevím, no. A nemá úplně největší hodnotu teda. Ale nějaký skin, nebo hypercharge, to je taky klidný. To je vlastně 5000 kolinů vlastně, to je dobrý. Já tam možná stopnu a ukážu vám, až tam bude nějaký lepší start. Teď tady byl epic, protože jsem to jako super rare. Tady byl epic, že jsem to trošku neuvědomil, další epic. A to asi nechám takhle prostě běžet, fuu.
podle mě okolo 40 nebo 30 nám zbývá třeba. Super rare. Ale legendárka nám ani jedna nepadla. Až teď si to uvědomuji. Epic. Nebo mythic. To škoda, že se tam nic netočí. Epic, jako to se trošku rozjelo. No, super rare. Super rare. A možná by to... Možná mohlo jít aspoň fakt jedna legendary jako Star Drop. Dobrý. Protože jako zatím ani jedna legendárka. Star Drop, legendary Star Drop. A mezi mě tak 3 nebo 4 mytiky, což je taky celkem málo. Že na tom hlavním účtu padly nějaký 8, možná víc. Tady mi tak 4 mytek. Super rare. To máme 10 minut, 11, natáčím. Co zase odvolit, tam padne něco lepšího. Tak mythic, tak pojď. Zase se tam nic netočí, to zase bylo jen úplně. To bude tak trošku mě poštvéno. No to je OK. Legendary. Na poslední se mi to změnilo z mythicu na legendary, tak pojď. Točí se tam něco? Jo, pojď. Bibi. No ještě skin, ještě... Za 29 nebo kolik to má hodnotu? Proč? Epic, zítra teda vydám video z těch 100 stardropů. Ale ne, na čem ještě? Hele, teď se tam na konci trošku rozjelo. Další legendary, druhý legendary myslím. Na to na tom hlavě. Okej, no. Jako mohl tam být ten skin nebo brawler. RR zase. 12 minut vláčí, ne? To není úplně... To se celá vozí. OK, tohle je všechno. Mně třeba nepřijde, že my jsme měli něčeho víc jako. 9, ale... Aha, 9, no, to není špatný. Tak, tady je... To máme na Colta, to mě podle mě teďka nepadlo. Potom máme Navu a to mi taky podle mě teďka nepadlo, protože se zase vůbec nepamatuju. Potom máme Nagase. Jo, to nám padlo, to si pamatuju, myslím. Nagroma, to si taky pamatuju. Larryho, jo, toho máme jako novýho, sama. A nevím, že tady máme takový jako na malým tom. Ono se ještě vlastně, jakože na to, kolik máme toho na svým hlavním účtě, se koukám. OK, 40 000 coinů, to je poznat, že jsme tam otevřeli něco. Jo, a bude ještě video, jak budu otvírat Melody, protože tady mám hodně kreditů, celkem dost. Mám questy, to asi na to už kam, moc plnit nebudu. A co tady máme taky 9, co to je zajímavé. Jo, tady tohle. Potom máme tady co? No, to si nepamatuju. A tam si máme jako tady tohle. Ne, to nechtěl. Baby. To si vezmu. Asi. A co tady máme dál? Gas. Jo, to je toho, asi se to můžem taky vzít, proč ne? Grom. To si taky nepamatuju, že nám to padlo. To si pamatuju tady. To klidně vezmem. To si teda nepamatuju taky. A Angel. Já ještě teda zkusím, jestli... Jaký je to gadget? Já jsem to taky mohl přečíst, že? No, to je jedno. Zkusíme to, jaký je to gadget. No, čekaj, tak to já mám... Tak slouhne to. Jo, ono to proletí, asi. Čekej. Jo. No, tak to není zrovna nejlepší gadget. A pokud se vám tohle video líbilo, tak teď samozřejmě zanechte like a odběr, popřípadě zvoneček, nebo sdílet kamarádům. A tohle by bylo všechno. Čau.